Asertivita vám může pomoci kontrolovat stres, hněv a zlepšit komunikaci s ostatními lidmi. Naučit se asertivnímu chování a komunikaci se vám rozhodně vyplatí. Pojďme se nyní společně podívat, jak na to. Já vás zdravím, jsem Lída z Lidl a v dnešním videu si řekneme, jak na to, abyste zlepšili svoje asertivní jednání. Být asertivní je základní komunikační dovednost. Znamená to, že dokážete účinně vyjádřit sami sebe a postavit se za svoje názory, zároveň však také respektujete práva a přesvědčení druhých. Asertivita tedy znamená obhajovat sebe takovým způsobem, který je pozitivní a proaktivní. To také znamená, že jste jasný, přímý a upřímný. Být asertivní vám může pomoci k posílení sebevědomí a také získání respektu druhých. Někteří lidé se zdají být asertivní přirozeně. Pokud však nejste jedním z nich, můžete vaši asertivitu trénovat. Proč jsou někteří lidé asertivní, zatímco jiní ne? K tomu může přispívat mnoho faktorů. Jeden z nich je například stres. Pokud máte tendenci brát na sebe příliš mnoho povinností, protože máte problém říci ne, může vám osvojení si asertivity velmi pomoci. Často také lidé s nízkým sebevědomím mohou mít s asertivitou problémy. Mohou se cítit nedostateční a je pro ně velmi těžké stát si za svým a obhájit svoje potřeby. Mohou se obávat konfliktu nebo taky ztráty vztahu nebo kritiky a nebo taky odmítnutí od druhých. Pokud jste žena, můžete mít také tendence preferovat potřeby ostatních před těmi svými. Možná více pečujete o ostatní než sami o sebe. Na sebe zapomínáte a tím se vyčerpáváte. Pokud jste naopak muž, možná reagujete více agresivně a snažíte se silou prosadit svoje názory. Nebo právě naopak, možná budete mít strach z vyprovokování agrese, obzvláště pokud jste jako děti viděli, že váš otec byl slabý a nedokázal se za sebe příliš postavit. Pozor na manipulátory. Komunikační styly mezi lidmi nejsou pouze pasivní a nebo agresivní, ale i manipulativní. Jde o jednání člověka, který nebere svého partnera při komunikaci na stejnou úroveň a už vůbec nebere ohled na jeho potřeby nebo přání nebo na nějaké jeho zájmy. Jak takovéto chování rozpoznat, se dozvíte konkrétně v mém dalším videu, který nese název Jak odhalit manipulátora a najdete ho zde na YouTube. Ptáte se, jak být tedy asertivní? Asertivita je dovednost, která vyžaduje praxi. Možná jste doposud byli zvyklí raději svoje pocity spolknout nebo je v sobě potlačit, nebo jste je naopak vykřičeli na ostatní, popřípadě druhé trýznili tichou domácností. Ovšem asertivita je mnohem lepší strategie. Funguje proto, že je vybudována na vzájemném respektu, jak sami k sobě, tak i k ostatním. Prostřednictvím asertivity rozvíjejte kontakt sami se sebou i s ostatními. Stáváte se sebevědomými lidmi. Vědomí si toho, kdo jste, svých silných a slabých stránek. A jste také schopni negativní stránky připustit. Jste sami sebou a nesnažíte se druhým zavděčit, ani se nesnažíte potlačit jedinečnost někoho jiného. Nesnažíte se ani předstírat, že jste dokonalí. Nyní si pojďme říct 5 tipů, které vám pomohou začít s asertivitou. Prvním z nich je, začněte v malém. Buďte jako horolezec, který chce zdolat velkou horu. Nejdříve si třeba přečte na manuál nějaké informace, poté trénuje na skalní stěně a pak se teprve vydá na vrchol. Stejně tak byste měli i vy postupovat po malých krůčcích. Nejdříve trénujte asertivitu v mírně vypjatých situacích, například v restauraci požádejte, že se chcete posadit na jiné místo. A pak postupně můžete pracovat na obtížnějších situacích, například, že v práci požádáte o zvýšení platu. Nebo si promluvíte na rovinu s partnerem o problémech ve vašem vztahu a tak dále, těch možností je více. Druhý tip, naučte se říkat ne. Lidé se obávají, že říkat ne je sobecké.
Není. Nastavení si osobních hranic je velmi důležité proto, abyste měli zdravé vztahy a nenechali se druhými využívat. Třetí tip. Pusťte pocit viny. Být asertivní může být ze začátku obtížné, obzvláště pokud jste byli dlouhodobě pasivní nebo jste se snažili za každou cenu ostatním vyhovět. První pokusy o asertivní chování pro vás budou možná náročné. Ale pamatujte si, že být asertivní je životně důležitý pro vaši pohodu a štěstí. Odhoďte pocit viny. Asertivní chování znamená, že obhajujete sebe způsobem, který zároveň respektuje i ostatní. A na tom není nic špatného. Čtvrtý tip. Vyjádřite své potřeby a pocity. Nepředpokládejte, že někdo bude automaticky vědět, co potřebujete. Musíte si o to umět říct. Opět platí, že je třeba být konkrétní, jasný a upřímný. Vezměte si jako příklad, když třeba požádáte svého partnera o pomoc. Místo toho, že mu nadáte, jak je sobecký a že vám s ničím nepomůže, mu prostě řekněte, jsem vyčerpaná a potřebuji pomoc. Potřebuji například pomoc s dětmi nebo s domácností. Mluvte především za sebe, tak jak vy se cítíte a konkrétně s čím potřebujete pomoc. Muži často rádi pomohou, pokud budou vědět s čím a jak. Pátý tip. Prozkoumejte příčiny svých problémů. Bohužel často jsou vaše problémy starosti a nízká sebedůvěra zakořeněné hluboko ve vás. Často je to důsledek dětství a výchovy vašich rodičů. A mnohdy jen drobné kroky nebo tipy bohužel nepomohou a bude třeba se vrátit do minulosti a zpracovat všechnu zátěž, která vám v současnosti brání žít spokojený a naplněný život. Dlouhou dobu já osobně jsem pracovala s klienty na individuálních terapiích. Díky funkčním postupům, jak si zpracovat, co mě trápí, jsem mnohdy byla svědkem toho, jak se lidé během krátké chvilky zbavili problémů, které je mnohdy trápily dlouhé roky. Já sama tyto postupy používám dlouhodobě a díky tomu jsem si zpracovala spoustu svých problémů a bolístek a trápení. A můj život je díky tomu mnohem spokojenější a šťastnější. A tím se dostávám k další aktivitě a tou je zpracování si svých starostí a také důležitých vztahů, které vás v životě ovlivňují. Naše mysl je totiž úžasně tvárná a síla emocí je obrovská. Věřím, že kdyby každý znal způsob, jak si zpracovat svoje starosti, chodilo by se po světě mnohem lépe a bylo by se mnohem více šťastných a spokojených lidí. Pokud stejně tak i vy hledáte způsob, jak na to, jak se zbavit svých starostí a problémů, tak ideálním řešením je nový online kurz Cesta životem, který jsem pro vás vytvořila. Je to v podstatě takový tahák na vaše starosti a problémy. Objevíte v něm funkční způsoby, jak zlepšit nejenom svoji asertivitu, ale i vaše vztahy a celkovou kvalitu života. Online kurz Cesta životem najdete na odkazu dole pod videem, kde se jenom prokliknete a můžete i hned začít. Dejte také odebírat zde na YouTube, abyste nepropásli nová videa. Já vám přeji hezký den a těším se s vámi na viděnou v dalším videu.